Dvougenerační vila, přes 300 metrů obytné plochy pod střechou, s možností vybudování další jednotky v podkroví. Dvou garáží na pozemku, hobby dílnu. Pojďte se na to podívat. Líbila se vám prezentace této nemovitosti? Chtěli byste žít na této adrese? Neváhejte se na mě obrátit. Jmenuji se Matěj Hvězda a budu se těšit, až vás tady osobně provedu.